Lidi, vítám vás u dalšího videa. Je to z Fortnite. Tak uvidíme, doufám, že dáme vina. A to je asi všechno. Tady je ta bouřka, tam asi nepoletím, poletíme asi tam do toho Krusty Burgeru. Tak uvidíme, jak se nám bude dařit. Celkem dlouho nevyšlo video. Nějak jsem na to zapomněl, guys, takže sorry, ale teď už se budu snažit vydávat videjka třeba ob den, ob dva, jo. Pokusím se, jo, ale jako neslibuju. Ale pokusím se, to je jasný. Jak jsem říkal, dám do tady Krusty Burgeru, nic moc, no, super. Nic, hej, tady ta lokace, vole, někdy je mega OP a někdy, vole, je úplně Homer, aim jak debil, ach jo. A trefil jsem ho. A je hráč. Haha. Ty vole, guys, on měl. What the fuck, ty nemohl, vole, zabít. Hej, guys. Ježiši Krista, ty pič, já se léku. Sorry, že jsem začal tak řvát. Lekl jsem se. Hele, hráči. Hej. March, easy down. Ty piču. Napište mě někdo do komentáře, co dělají ty homerové, když se vás dotknou. Já jsem to neskoušel, takže mě to do psí prdele. Ne. Tak dávaj damage. Tak už to vím, tak mi to psat nemusíte. Asi si dám asi ryby. No. Auto vybuchuje. Guys. I'm fucking dead. Tak já vám to vystřihnu a dám vám to až najdu. Až mě to najde další hru. Tak už mě to našlo další hru. Takže můžeme pokračovat. To byla fakt smrt na nic, jako, neříkám nic, to byla smrt na nic, jakoby. Pěkně na hovno to byla smrt. Asi moje nejhorší smrt, kterou jsem kdy umřel na Fortnite, takže... Teď se pokusím se nezabít autem a pokusím se nechat zabít aspoň hráčem. Tak uvidíme. Tak jdeme na to. Tak a už jsme here. Tady zajímavě ho nevidím, no truhla, Scar. Je zbroka, tak máme win. Hele, je tady lucky chest. Tak dobrý, tak jo, mám tady lucky chest. Jde na to nic moc. Chtěl bych rangeru, to je lepší. Nevím, jak to máte vy, ale já jsem si za tuhle sezónu oblíbil Ranger. Shotgun, to prostě jsem si oblíbil Ranger. Přijde mně, že dává nejvíc damage ze všech brokovnic. Když tak, kdybych se mýlil, tak mě to napište do komentu. Tak a je, auto tady není, no. A já mám 0 kg, hej, kde jste všichni? Ty homerové jsou otravný, že? A někdo tu je? Kurňa, jenom skákat. Tamhle! Kudy jsem slepejš. What the fuck, já ho nevidím. What the fuck? Hej, co to je za nuby? What the fuck, tak to bylo NPC, guys. A co pak to tu vidím u pána? Na to mě asi zametky. Už ho nebudu později potřebovat. Ještě u Quickie Martu bývá auto, si myslím.
Jenom tak čistě se zvěd. Hej, tady je! What the fuck, já jsem největší debil. Zabijem ho tímhle. Tak pojď ty nube. Ne, tak ho zabiju tímhle. Vidíte, hej. A ještě když máte lepší, tak prostě dává mega damage. Hej, a já se tady nechám nahitovat od nějakého nuba se zero skinem. No, nevím kam půjdem, no. Vidím, hele, podjel. Pokud jsem si teď sehnat auto, to je jediná moje priorita. Teď sehnat hlavně Káros. Seženem Káros a bude to dobrý. Jak seženu Káros, můžu tady projíždět, zkusíme to dobyhodit. Hej, what the fuck, proč? No do prdele, já jsem to nevychytal. A je. Někdo tu je. Tak podáme tě aplikátorem. Ten aplikátor deodorant, já nemám přebyto, jako vždycky. Jaký zajímavý ho nemá. Je tady Káros. Lidi, takže teď je to úplně v chillu. A nevím kam pojedem, projedu to asi tudy. Tu ulici. Vezmu to tudy, jestli tady nikdo není. Čirou náhodou. Počkej, slyším tady někde střelbu. Tamhle, tamtud to jde. Co jsem v epicentru, nebo ještě ne? Ale vezmu to přes Bence. Tady někdo je. Ale nevidím. Tady! Wow, borec je dobrý. A další borec. Guys, teď je to napínavý jako kokos. A je. Ty vole, a já mám vybitej kontroler. Guys, já mám vybitej kontroler. Já se dám rychle na nabíječku. Už bychom měli být do psej prdele. Dobrý. Takovej menší ten výpadek byl. Sorry, zapomněl jsem to, já to až to nebudu vystřelovat, to je zbytečné. Hele, hráč. Hej, nějaký X-lomeno noob. Hej, ty jsi mě nahitoval. Shit! Mě to dalo book, guys. What the fuck? Nic, já vám to vystřihnu a počkáme, až mě to najde hru a já vám to zase to. Tak, už mě to našlo v hru. Já vám to vždycky vystřihu, než mě to spustí, než mě to tam napíše, že to launchuje bus. Abych to tady nenatahoval jak nějaký lobotom. No nic, tak padáme zase sem. Já tady nevím jak vy, ale ve Fortnite mám tady tu lokaci oblíbenou, jakoby. Tady ten Krusty Burger. Dá se někdy se tam dá sehnat jako loot k hovnu a někdy zase třeba loot mega. Mně se jedno stalo, že jsem tam našel 3 legendary chesty. 3 legendary. Nevím jak, ale někdo mě tady loupe perníčky na dortíčku. Revík. A je. Tak pojď, hej, ty seš mrtvej. Šupa umře, vem ho. Hej, on je tady někde v keři. Hej, guys, ty tamhle. Má to cenu za ním vůbec lozit? Asi nemá, že? Nic hádu, guys. Já si myslím. Hej, ty seš debil, ty seš blbej.
Ty seš debil. No, hej, to nemá cenu, já se na něm plejtvám akorát náboje. Jako sorry, ale to hej, kecel, sorry, jako, ale to nemá cenu. Na něm, že prostě, hej, to je prostě... Hele, banán, trefil jsem ho. 2krát. Kurňa, a já jsem bez. Já jsem zero emo. Potřebuji emo! A je, já se budu muset uchýlit k pikeksování. Hej, projektu, že jsem ho pike. A já jsem mrtvej. Guys, já jsem mrtvej. Já nemám to. Já nic nemám. Já nemám náboj, já nemám emo. Ne, já nemám emo. Ne, guys, vole. To se nepočítá. Já jsem neměl emo. Kdybych já to blbne, jestli nám toho blbečka. Který mě stejně zdrh. Já to zase vystřihnu, proč to nezaostřuje, hej, zaostři se, dobrý. Tak, já to vystřihnu. Tak, už nám to launchuje blues. Tak doufám, že teď bychom se mohli dostat třeba aspoň do top 10. Jako teď se mi moc nedařilo, to, jako já jsem nebyl rozehraný, přiznám se. Prostě jsem se na to vzpomněl, že jsem toho nevydal video, takže jsem se nerozehřál, takže nic to. Dneska prostě toho moc, hele, a příští video se rozehřeju a můžem dát win. Určitě. To bych takhle dal asi, jakoby, no, mě napadá. Hele, už nám tady, hej, Homer, už nám tam loupe perník. A je. Avička. Avič Marč. Dobrý. Nebo ne, co to bylo? Znáte to někdo, tu postavičku? Jo, nevím. Sorry. Hele, to je ona, guys! Já jsem trefil jackpot. A mám 12 nábojů. Ale netrefil jsem úplně nábojovej jackpot. What the fuck? Netrefil jsem nábojovej. What the fuck? Hej, ten hráč je ten bot. Ten hráč byl bot, stopro. A je. A vidím bota. A borec je tamhle. Pojď, vylez. Dělej, vylez. Zdechni. Jen mám náboje. Já jsem nahý. Já jsem nahý, guys. No, teď potřebuju. Yes. Dáme si tohle a zdrhám. Musím to zničit, že jsem postral blezení. Jsem tady, guys. Tak pojď, ty homisko. A kde je ten, co mě tady, kde je ten, co mě tady loupal ty perníky? Hej, já mám taky aim jako kot. Sorry, že jsem zprostej. Vypněte to před maminkama, jo, pokud neví, pokud nesnáší mluvení, prostě, jo, děkuji. A je, borka tady je. Hej, what the fuck, proč všichni mají tu náladu, vole, mě trefovat. Jo, protože to je Fortnite a já jsem tupec. Dáme si medkytíka. Pro jistotu, kdyby náhodou něco. Hej, a vsaďte se, že mě zničila auto. Hodně. A dostlikne a spalil se na tom docela dobře. Chtěl bych potkat. Ten dával to legendary scare. Hele, tamhle borec. Guys, jdem na něj. A je, a tady jsou ještě homerové. Vidím dva problémy. Nějakýho toho hráče. Hej, proč tady mají všichni ty kombaty? What the fuck, tak tady ten hráč je mega noob. A já taky, protože neumím přebíjet. Nebo nepřebím. What the fuck. Mohl by mě někdo naučit přebíjet, please. To jsem úplnej lobotom.
1 down. To kombatko je docela dobrý, jako jak se dívám, na kombaty moc nepoužívám. Protože jsou úplně na hovno, ale teď se osvědčili. Že nemám, není to vůbec tím, že nic jiného nemám a jsem nahitovaný. A auto mám nahitovaný. No je to jedno. To už je vedlejší problém. Kde jsem zase nechal auto já? Kde já jsem si nechal auto? Ach jo. Zase se dám lidi vyhýlovat. A tohle je poslední kolo a asi ukonču. On už je večer, je 5:30, nevím, v kolik se na to díváte vy. Kurva! Kurňa! Hej, já jsem lobotom. Já neumím prostě si stoupnout na tady ten healing pad bez toho, abych to nezničil. Měli vyhýlit mě. Nashledanou, tak. Co mě ubralo tolik? To mě musel někdo vystřelit. A je, no jo. No jo, bro. What the fuck, guys? No to je jedno, čak. Já se s váma loučím, doufám, že vás video pobavilo. Aspoň na chvíli teda, jako, není to moc dlouhý video, takže doufám, že vás to pobaví. Nedali jsme win, ale skončili jsme 26. Zítra vyjde další video a tam se pokusím dát win. Takže čau!